Nebudu tu bydlet. Karol, honem! Pust televizi, rychle! Běží tam světový pohár, už jsou v desátým kole! Máš lístek na televizi? Lístek? Jasně, že ne, došli mi při závodech náklaďáku. Ne, okamžik, Franku, já vím, že to máš rád, ale nemůžeš dávat špatný příklad dětem. No, ahoj, Brendane. Hele, nemáš náhodou volný lístek na televizi? Ano, mám 4. Čtyři. A nedal bys jeden tátovi? Ne, šetřím si na film o Dumbovi. O Dumbovi? Co na něm máš, pro boha, slon, který lítá, no. Ahoj. Ahoj. Jo, Karen. Promiň, Karol. Nemáš volný lístek na televizi? Okamžik možná, jo? Záva! Maskára, pudr, lak na nechty. Podívej, Jirtěnka, tohle jsem právě hledala. Dej to sem! Ale Franku! Jen jeden lísteček. O, Marku! Kamaráde, hraje se světový pohár. Dám ti celý dolar za jeden lístek. Dolar stojí vylučovací kola. Finál je za 5. To ti nedám. Přešti si to v novinách. Marku. Tohle neber osobně, to je biznis. Dobrá, máš je mít. 5 dolarů. Na. Bravo, to byl ale vynikající výkon. Jen 3 hry a světový pohár je u konce. Za 50 let reportérské kariéry jsem tak bleskovou hru neviděl. Naschledanou za rok. Vstupné se nevrací. Karol, šla bys do kuchyně? Jistě, drahý. Jsi blázen. To byl světový pohár. Těším se 5 roku, abych se na to mohl dívat a pak si musím kupovat lístek od toho tvýho vidřiducha! Jsi rozčelenej. Jsem! Ty jsi rozčílenej! Ty máš tam všechno pravidla. Kdy mám jíst, kde mám jíst, co mám jíst. Já se kvůli tomu 4 dny ani pořádně nenajet! Snaž se ovládat, Franku. Jak se tu můžu ovládat? Nesmím se koukat ani na televizi. A nejspíš mám Brendanovo prádlo. Brendan ani není ve tvý skupině. Ty jsi vážně blázen. Máš pěknou makovici, ale nic v ní. Krásný účes to nezachrání. Franku, říkej, co chceš, ale ta pravidla se osvědčují. Podívej se, JT. Ten chlapec se ohromně uklidnil. Potřeboval nový boty. Podplatil jsem ho. Něco takového jsi udělal? Jo, svých pravidel budem všichni blázni. Promiňte. Nerada se připravuju o pokračování, protože válka mezi vámi by mohla přinést všem vysvobození. Ale měli byste vědět o L. Co, špatná zpráva? Nevím, jak pro koho. Má už pokrk domácího řádu a chce odjet. Už aby to bylo. Ne, jo. Jdu s ní promluvit. Čeká venku na taxík. Má, díky. Ne, počkej, Franku. To je hrozný. Je to moje vina, že chce odjet, je mi ze všeho na nic. Chtěla bych s ní promluvit já. Dobře, jdi. Franku, koukal jsi na ten zápas? Ahoj. Ahoj. Prý odjíždíš? Jo, odjíždím. No, a kam? Jedu k babičce do Milwaukee. Tam má jen jedno pravidlo.